V Hradci Králové se dnes na obou březích Labe konalo tradiční nábřeží paromilů. Od 10 do 16 hodin mohli všichni návštěvníci obdivovat nejrůznější parní stroje od stabilních po mobilní unikáty, které bylo možné spatřit přímo mezi lidmi. Celý den Labe křižovaly parníčky, a v parku na náměstí 5. května jezdila dětská železnice. Hasiči přivezli parní i ručně poháněné stříkačky, nechyběl parní válec nebo parní motocykl. Nábřeží paromilů se v Hradci Králové konalo již po 16. V pátek 7. září vás zveme na akci Bezpečné nábřeží, kde se představí a předvedou složky integrovaného záchranného systému. A 22. září se koná Hradecké nábřeží gurmánů s podtitulem Chuť podzimu.